Takže. Moc mi to ještě nejde, no. Vypni to. Tak a to je konec videa, takže dávejte lajky, jo. A takže dobrý den. Hele jo, můj kameraman to bude natáčet, jo. Takže my musíme jít tam nahoru, jo. Jo, takže. Píčo. Hej, to taky, ne? A ty tady to je debil, vole. Ne, dej mi to. Je to Hej, come here, bro. Teď šuják lidi, že? Počkejte, musím vylíst. Mi nejde vylíst, kuky, musím. Za tu píči tam nějakej. Tam je ten, on se kapilou, ten nás vidí. Tak podej mi. Jo, jenom chtěl jsem říct, že já jsem tady udělal. Tu, stop, BMW, jo. Takže